Tak, čau tli, tady je Péťa a vítám vás u dalšího videa a tentokrát pro originálky ze serveru Hypixel. Mám teda novou klávesnici, je to taková klasická 4Tech klávesnice, normální, a teda můžeme se do toho, do té nějaký minihry pustit. Omlouvám se, že to natáčel Jirka Král. Jirka Král a Gamer, je to teda Creeper Attack, ale mně se hrozně líbila ta arena nebo minihra a řekl jsem si, že prostě když se mi tak líbí, tak proč to nenatočit a uvidíme, jestli budu lepší než Jirka a Gamer, tak jdeme na to, no. Všichni to snad znáte. Prostě tady máte vesničana a vy ho musíte ochránit před mobama. Můžete si různě vylepšovat věci a takhle, no. A tady různě máte takovýhle věci a pravo nahoře máte wave a podle toho vlastně jsou horší a horší levely. Je to teda, mají teda větší damage, když jste potom, tady máte různě za to goldy. No a vlastně potom, když je wave lepší a lepší, tak potom jsou lepší a lepší ty mobové, no, takže jako já jsem to dal asi nejlíp do 15, 17 až, já nevím přesně, ale prostě ono je, ale už tady je zombík a mě se to teda pěkně teďka seklo, tak. Že nebudou žádné lagy, ale potom to je fakt jako úplně pigmeni tam jsou a prostě fakt. Jestli jste viděli Jirku Gamera, tak to víte, ale já jsem to měla ještě dvakrát tak těžší, takže tak no. Takže bych se nějak chtěl vychovovat, ale prostě fakt to je prostě těžký, no. Fakt to není pak už pro ty jednoduchý. Takže tak no. Tak jo, pojďme na to, další wave. Ale máte toho vesničana a ty creepři potom jakože můžou jít, prostě jenom creepři můžou u nich bouchnout, potom jsou iron golemé a ty iron golemé a ty teďka asi bude, ne? Je tu iron golem? Ne. Musíme jít po něm. Tak dobré, už gemnul. A tady je vlastně od tady toho vlastně od 700 50 goldů můžete mít lepší teď je iron golem, ne? Můžete mít lepší buď to meč nebo brnění. Já si spíš dělám ten meč, protože pro mě je asi lepší ten meč. A je tu iron golem, naopak má vesničana chránit, ale nějak mu to asi tady tomu golemovi nějak do palice něco šlo jinýho. Ne, je teda zvláštní, no, golem. Jsi se narodil chudák nějak špatně. Nějakou nemoc dostal chudák. Ne, ne, on jde po mně, jde po mně! Nemůžeš! Nice, golem už kebnul. To jasně vidíte, že mám už víc teďka goldů a prostě nice, no, jak to znáte. Prostě když je hodně goldů, tak... Máte tu i potion, což je nice také. Má to prostě potion na zdraví. Je to fakt pěkné, no. Mají to fakt hodně pěkně vymyšlené. Kvaru teda pro creepovi. Jo, teda moje výslovnost není moc dobrá. Takže tak, no. Pro creepovi. Po creepovi jdu. Tak. Tu někde skeleton. Oni jsou takhle nahoře jeden blaze občas, jej. Bo je tady takhle skeleton, takže není to potom úplně jednoduché. Vždycky třeba jsou už dva iron golemové a potom to fakt není úplně easy, no. Tak. Teda jsou teďka jenom zombíci. Co budete dovolovat? Je to blaze? Ne, není to blaze. Tamhle už vidíte, že tamhle je skeleton, takže ho takhle cimem. Tak. Tamhle teda spawnou takhle creepři, no. Tady takhle všude. A potom se i spawnou pigmeni, no, což malé. Potom můžou být i větší, potom když je necháte, tak můžou i vyrůst. Ty malí pigmeni. Tak to, no, tady už je malý pigmen. A na něj musíte takhle nejvíc skákat, no. Nice, jo. Oh, tady ten creeper. No tak to musíme ale rychle, já se omlouvám, že takhle
myší furt klikám, ale to bychom mohli stihnout, to bychom mohli stihnout, to bychom mohli. Nice, pěkně. A já si teda potom udělám Iron Match. Ne Iron Brnko, ale Iron Match. Tak, je to asi 750 goldů. Ale když chcípnete, tak asi polovina se vám ztratí, což není potom příjemné, no. Samozřejmě, když chcípnete, když furt jdete, tak nice, že jo. Nice. A vždycky jde ten golem jenom po jednom, no. Musíme jít ale rychle, musíme rychle, rychle, rychle. Zabijte ho, zabijte ho. Dělejte. Dělejte, chlapci, dělejte! Pakej! Čup, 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 čup. Já by si to nerozmyslel. Nice, jsme ho zabili, nice. Si můžeme koupit lepší. A on už to bouchnul. A prostě... Jej. To je špatné, to je špatné, to je špatné. A tak musíte jít po tom pigmenový chlapci, musíte jít po tom creeperovi. Vy jste takový mamlasové, vy jste takový mamlasové. No, takže já jsem asi dead. No, tak to je asi KO teďka, jasně. Tak to je teda noob team, jakože trošičku hodně noob team. Kolik nás, to je trošičku málo. Ten noob team, tyjo, teďka. Noob. No, tak. Že se zabijí od pigmena týmovýho. Potom energetickým. Který... Ano, samozřejmě zombie. Musí jít po mně. Ano, a ještě k tomu dva. No, to je teda pěkná zpráva. Pojď gong, pojď. Pojď kao. Pojď kao. Nice, pěkně. Pěkně, teďka dobře, dobře. Jak kdybych nechcípnul, tak nevím, no, tak by to bylo dobré. Já se nejprve spadne a potom tady zombie pigmeny. Ten když skáčete, tak po vás nemůže skoro vůbec. Tak pojďme, pojďme. A je tady skelík. Nice. Dělej, rychle, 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 oni tady potom budou zombí, musíme rychle. Ale oni se prostě tady takhle nerychle nahromaděj. Švině, jedny. Nice, ten už je KO, nice, pěkně. Byl to už Blaze teďka, se nemýlím. Pojďme, pojď zombí, pojď. Pojď malá švině, pojď. Dobrý, nebyl tu skelík. Tak jo, rychle, rychle, rychle. Musíme ho killnout, musíme ho killnout. Nice. Ani nesmím se zabít. Byl big problém. Jej. No, tak asi kao. No, chlapci, vy to nehlídáte. Ach jo. To Blaze? Ne! Ne! Ne, chlapci, vy po něm prostě nemůžete jít, nemůžete, nemůžete. Ne! Dělejte! Dělejte! A dobré, dobré. Jasně, jasně, golem, proč ne, tak tomu krásně uberu ještě, nice. No, tady je velký creeper, takže já si myslím, že asi jako 15. lejvka není úplně špatná, jo. No, 15. lejvka. Rychle, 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 už jde zase další lejvka a je to špatné, protože ty golemové... Pojď, dělej. Ne! Ne! Ach jo. No jo, no, tak nic. Jasně, ale vy ho musíte killnout, aspoň toho z... Ach jo. Už
16. vejvka, to úplně není špatné, no. Takže 16. vejvka, to je hodně dobrý. Na to, že jsme to tak potatali. Si myslím, že to ani teďka nemusím stříhat, že můžeme jít dál. Tak tady. No jo. Tak já to asi střihnu. A až zase tady prostě budem, nebo až to bude začínat, tak sozu. Takže zatím. Tak, jsem tu zpět a už to za chvíli bude začínat. A tady ten se mně hrozně líbí, tady ten, jakože ne, že bych byl gay. Ale prostě má pěkný skin, má pěkný skin. A prostě ty brejle a já mám teda pěknou hubu, no. Jdem na to. Mám mu kritik. Tak. Teď jsem trošku funěl, omlouvám se. Na mikrofon teď jsem trošičku funěl, hodně. Jo, pojďme. Nice. Zombík. Třetí wave bude. Můj zombík. Teďka asi bude Iron Golem, ne? Ne, až asi pátou. Nejsem si jistý. Tak, je to. Dávaj tolik zombíci zabrat, tyjo. Jde zahodit? Jde to zahodit? Nejde. Je pěkně. Teda hodně moc omlouvám za myší, že to, že prostě jak klikám. A prostě jinak bych ho nemohl zabít, no, jinak bych ho prostě nemohl zabít a jinak bychom to maximálně jedna vejvka bychom dali. Tak, teď bude Iron Golem. Asi píš. Ne, on si to rozmyslel, jede na mě, on si to rozmyslel. Jde furt po mně, dělejte! A tady vidíte vpravo nahoře, že jsem Linnet 5, že mám 5 kilo, což je nice. A pojďte, zabijte ho. Pojďte. Nice, Iron Golem, jakáho, teď ještě jenom ty zombíky. Tady Creepera. Tak, jsem tu zpět po maličký pauze. Teďka jsem musela si něco udělat, já se za to omlouvám. A jdeme na to, že je teda 9. lajivka, takže tak. A ti pomůžu, pojď. Je tu Blaze. A, tady jsou Creeperové, musíme rychle do nich. To krásně připravili. Tak, tady to je dobrý tým, pojďme. No, tady je taky o ten tým, no, jinak jako... by to bylo asi hodně špatné. Teda se zastávám ten meč potom. Tak pojď. Iron Golem. Jsme jí teďka potom Creeperovi. To je teďka důležité. Oh. Creeper je teďka důležitý, Creeper. Iron Golem, ten si tam ještě může v klidu zatím, teda zatím, samozřejmě to pro něj není úplně jednoduché, ale ten už je pěkně nahizovaný, ten už bude za chvíli KO. Podělej, nice. Tak. Tak já jdu teda potom Creeperovi, protože Creeper to je potom hodně blbá, když vám trošičku vyroste. Nebo když už je skoro... Pojď, Creeper je KO, to je dobré. Skelík? Není skelík. To mě zdálo. Tak.
Hej, Blaze žádný není. Nebuchy! Aj, škoda, 11. výška. To není špatné, to je hodně dobré teda. Ještě tady to už potom ukončím, já si myslím, že jako to bude mít tak 15 minut, že taková minihra ukázková není úplně jako, tak to bude stačí ty minuty, takovýhle 15 minut ukázková minihra, že si myslím, že za prvý to bude, hnedka se to vydá, ještě se to sestříhá, takže to jako takových 10 minut, ale tady byl Blaze. Prostě, fakt se omlouvám, jestli to bude nějaké krátké, ale taková ukázková minihra, prostě, je to teda pro originálky, takže kdo by prostě měl jenom stálý Minecraft, tak se sem nepřipojíte. Takže tak, doporučuji vám si koupit fakt ten koupený Minecraft, protože spoustu máte výhody. Klidně se třeba nekupujte, ale pro mě fakt jako 100x tak lepší. Ne, není to skalík. Pro mě prostě, jako já si myslím, že pro každýho to je dobrý. Koupit si jako Minecraft, ale tak třeba jsou i lepší servery třeba pro stáhnutý Minecraft, taky jako pro verzáky. Samozřejmě jsou nějaký dobrý, třeba Survival Games, to jako pro verzáky je hodně dobré. To jsou teda hodně dobrý tým, to je hodně, a tady už vyrost Pigman. Samozřejmě je silnější víc, takže tak no. Je teda mají Pigman, o ty teda dáš. To je teda, tady teda jdeme do Creepera. Vy vlastně vidíte ty skla, jak to je ještě zelený, že to je ještě dobrý a potom jak to je žlutý k tomu vesničanovi, no, když to je blíž a blíž. Tady teda zombíka, to si teda sejmám. 14 savivka, to je nice. Creeper je kao, to je jasné už. Creeper je už kao, pěkné. Pojďme. Teď asi budou ty Iron Golemové 2. Ne? Sypiš. Tak já si teda udělám lepší brnko potom. Tak. Nice. Tak, lepší brnko mám. A on si to asi rozmyslel a jde po mně. Ale mám lepší brnko, takže mě to skoro nic neubere, což je nice. Zatím to je v pohodě, ale... Chlapci, ale tak jdu po něm, ale... A pomožte mi. Jo, tady je teda ještě hodně. No. Díky chlapci, že jste to za mě zastoupili. Já jdu tady. Aspoň po tom creeperovi. Po tom pig... Nezabijejme. Tak jdu tak len. Skelík. O, tam jsou dva skelíkové. Kurňa, nice, pěkně. A musíme jít pro tom creeperovi. Tady je teda hodně ještě těch golemů. Pojď golem, pojď, ty ještě gemneš. Nice. Musíme už rychle, to už je problém. Kurňa, ale pěkné zatím. Ten už musí být teda pěkně nahitovaný. Furt teda u toho golema furt jsme jakože, že? Furt ho nemůžeme killnout, což je jakože hodně špatné. Potom jsou tady creepři a... Tu ten vydrží. Nice. 17. wavka, ty kráso. Oh my god. No potom tady to... Tyjo. To je úplně ale brutální, kao, jako. To je úplně... Neskutečný, co ten vesničan vydrží. Nice, pojďme. Ještě to není ztracené. Ne. Jsem gebnul. No nevadí no, ale jako 18. wavka, jakože... Oh my god. Ty malý hajzlíkové. Ne. Oh. No, si myslím, že to je hodně dobrý úspěch, co jsme udělali 18. wavka, jako... Já si myslím, že ukázka vůbec není špatná. No, už je konec, takže... Já vám děkuji, že jste shlídli tady to video.
počkáme, až nás teda jakože na to lobby. Tak tady. Takže já vám děkuji, že se slídli tady to video. Budu rád, když dáte like, odběr a nebo nějaký koment. A to asi tak všechno, no. Jestli byste dali nějak 2 lajky, tak bych určitě rád pokračoval, že bychom tady si zahráli třeba Farm Hunt nebo Dragon's Wars nebo nějaký věci, které bych já tam šel a nějak bych se předem zahrál a potom bych vám je ukázal. Takže tak, já vám děkuji, že jste shlídli tady to video a budu se těšit u nějakého dalšího videa, takže se mějte krásně a ahoj!